Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Detektivku o hledání vraha uprchlého pacienta psychiatrické léčebny. Napínavé válečné drama o tenké hranici mezi pravdou a lží. Nebo komedii o profesorovi, který se chce zbavit vlastní manželky. Dům ztracených duší, Muž, který luže a Provdám svou ženu. V sobotu večer na CS Filmu. Hlasujte na csfilm.joj.cz.